slovenský vedoucí a dirigent je paní Říštica. No a společně se vám s nimi představí i jejich dvě zpěvačky a bude to Klára Kolářová a Anička Pavková. Vítáme vás, tady mladí muzikanti z Veselí nad Moravou, no a ti se vám na úvod představí polkou od Josefa Pančíka, Faninka. Za mě si užijte dnešní festival, užijte si mladé muzikanty, kteří nám vyrůstají potom do té odpolední sekce a doufám, že to bude dneska tak krásné, jak první polka Faninka. Děkuji. Ten dnešní den zahájila a byla to polka Faninka. Dechový orchestr z Veselí nad Moravou byl založen ve školním roce 1989 až 1990. Navázal tak na tradici, kdy zde mládežnický orchestr působil pod vedením výborných muzikantů a učitelů, pana Bartoloměje Všetuly a jeho syna, profesora Milana Všetuly. Z jejich práce s mladými muzikanty čerpá dodnes i pan učitel Jiří Štica, který byl pověřen vedením orchestru po asi 10leté odmlce. No a co nám zahrají dál? Bude to lidová skladba, kterou upravil Vladimír Pfeffer, Hore dědinu.
novodobá historie tohoto orchestru je poměrně krátká. Orchestr má za sebou různá vystoupení na společenských akcích města Veselí nad Moravou a okolí, ale i ve vzdálenějších koutech naší republiky. Vystupoval na přehlídkách mládežnických dechovek, festivalech, sportovních utkáních, poutích a podobně. Zahráli si v Šardicích, Mikulově, Vysokém Mýtě, Pardubicích, Čejkovicích, na strážnických slavnostech a v posledních letech bývá soustředění ve Starém Městě pod Kralickým Sněžníkem, které pak končí vystoupení na zdejší anenské pouti. Vystoupení dechového orchestru nechybí ani na koncertech jejich školy, pravidelně vystupují na vánočních trzích a otvírání Baťova kanálu. No a co nám zahrají dál, bude to první solová skladba, kterou si pro nás připravili. Napsali Zdeněk Kurský a nese název Baritony v noci. V solu se vám představí Adam Ježek a Martin Pavka. Thank you.
fungující orchestr získal posluchače nejen ve svém městě a okolí, ale i za hranicemi regionu a dostihla si i ocenění u odborných porot na soutěžích základních uměleckých škol. Například v roce 2004 první místo v celostátním kole. Za dobu své existence se v orchestru vystřídalo několik desítek žáků. Mnozí jsou dnes platnými členy známých regionálních kapel. Někteří z nich pokračují ve studiu hudby na konzervatořích a vysokých školách, stávají se členy profesionálních hudebních těles nebo pedagogy na základních uměleckých školách. V roce 2001 natočili svůj první hudební nosič. Toto těleso má za sebou nespočet vystoupení doma i v zahraničí. No a na zahraničních zájezdech se mládežnická výchovka zúčastňuje nejrůznějších přehlídek, koncertů, eurosetkání mladých hudebníků, ale také soutěží. Jmenují účast v krajské soutěži dechových orchestrů Bádensko-Württembersko, kde získal první místo ve své kategorii. No a co nám zahrají dál, bude to opět solová skladba. A musím říct, že rodina Ješkovic dneska to tady jako zaujme, protože jestli jste si všimli, tak před chvilkou jsem zmiňovala Adama Ješka a teďka vám tady musím představit Tomáš Ješka, který vám zahraje skladbu od Václava Smoly Rektajl. Taneční, solové a také typickou moravskou a českou dechovku. Na repertoáru se podílí jak současní skladatelé, tak i ti, kteří již nejsou mezi námi. Jsou to skladby originální nebo různé úpravy známých melodií. Muzikanti čerpají z dílny rodu Maňasů, pana Studničky, Smišovského, Procházky, Gurského, Vejvody Vacka a jiných. No a nás právě jedna úprava čeká, dáme si Montyho Čardáš, který upravil Miloš Mache a solo na klarinet nám zahraje Vojtěch Kolář. Thank you.
Tak, ale předtím, než se pomalu začneme loučit s muzikanty z Veselí nad Moravou, tak tady mám jednu technickou informaci. Dostala jsem takový malinkatý lísteček, ale je tam poměrně důležitá informace. A to je, že určitému autu venku na parkovišti jsem pochopila, svítí světla. A je to konkrétně stříbrný Peugeot 307 s poznávací značkou 2Z6. 50-97. Tak pokud je to někoho z vás, tak pokud tady nechcete být i do pondělí a chcete v pořádku potom odjet domů, tak určitě si běžte světla vypnout. No a nás už čeká poslední skladba, kterou se s námi muzikanti z Veselí nad Moravou rozloučí. My samozřejmě moc děkujeme mladým muzikantům a doufáme, že se s námi, že se s nimi opět brzo uvidíme na nějakém festivalu a nebo třeba i tady v Ratíškovicích. Vyhrává dechový orchestru ZUŠ Veselí nad Moravou. Umělecký vedoucí a dirigent pan Jiří Štica. A společně s nimi vám zpívali Klárka Kolářová a Anička Pavková. No a muzikanti se s vámi rozloučí lidovou skladbu, kterou upravil ratiškovský rodák pan František Otásek, Mám já zahrádečku. Užijte si tuto skladbu, třeba si ji zaspívejte a děkujeme Veselí nad Moravou. Thank you.
umělecké školy z Veselí nad Moravou se s vámi loučí. Poprosím velký potlesk.